Dobře, ne? Druhé místo získává pár číslem 75. Antonín Pírek, Kristýna Švédová, KSK Klid Olomouc. Opět tedy gratulace a poděkování. A Martine? Vítězem této kategorie děti 2 Ečko je pak číslem 82. Max Daniel Remeš, Viola Ambrózy, tanečníku Fortuna Zlín. A opět můžete přicházet rodiče, pokud si je chcete vyfotit, nafilmovat i nakreslit. A budeme pokračovat TPV junioři 1, naše milé dámy, opět od třetího místa.